Přátelé, čeká vás další příběh z cyklu Jak to dopadlo, který vychází z nebezpečných vztahů. A čeká vás další příběh, který vás nenechal vůbec v klidu. Příběh Petra, který se rozhodl, že opustí svoji ženu, že opustí své dítě, protože ho žena údajně podvedla. Nedodržela jejich slib. Jak to celé dopadlo? Rozhodl se tak, jak nám říkal ve studiu, nebo změnil názor? Dozvíte se, když s námi zůstanete. Petr je podruhé ženatý s mladou Natálí. Z prvního manželství má dceru Aničku, ale ve druhém manželství už si dítě nepřál. Tak to ale myslíš jenom na sebe, jako. To prostě já vím, že jsi jako nechtěl druhý dítě. Nechtěl jsem, ale já jsem ženská a je jasný, že třeba časem bych to dítě chtěla. Natálie ale udělala podvod. Tajně vysadila antikoncepci, otěhotněla a narodil se syn Ondra. Samozřejmě špatně. Jsem to vymyslela špatně, ano. Petr se ale strašně naštval a mstí se tak, že Natálii s ničím nepomůže a syna si nevšímá. Já to beru jako zradu, jako podraz. Ano. Ten člověk mě podrazil. Je to podraz, je to podraz. Je to... to se přece nedělá. Krásná mladá žena. Děkuji. Úspěšná, šťastná. Maminka. Tak. Tak. A právě to maminka, tak to je to, co je problémem. Ano. Ale než se k tomu dostaneme, mě by zajímalo úplně na začátek, protože já jsem to říkal našim divákům, že tvůj muž, a teď to budu říkat tak, jak to je, tvůj muž je podruhé ženatý a je šťastný. Navíc je dobře zajištěný, navíc jste rádi vždycky cestovali, podnikali různé aktivity spolu. Ano, správně. A tak vlastně si říkám, jak je možný, že jste úplně na začátku nedokázali komunikovat prostě tak, aby Petr byl teďka úplně v pohodě a my nemuseli sedět tady ve studiu? Tak, no, jak říkáš, naše manželství bylo hezký, doufám, že snad ještě je, ale jsme zajištění, cestujeme, užíváme si život, ale bohužel se to změnilo v dobu, kdy já jsem chtěla miminko. Toužila jsem po svým mimču a Péťa má dceru z předešlého manželství, Aničku, a prostě mu to stačí. Už jako by na začátku vztahu mi řekl, že druhý dítě nechce, abych s tím počítala. A já jsem samozřejmě myslela, že třeba ho časem zvyklám, že se to změní, že prostě časem bude připravený. Jsme spolu 6 let, takže... Tak to už není krátká doba, to je pravda. Takže jsem chtěla, aby to manželství se někam posunulo, prostě já si přeju mít vlastní dítě. Takže jsem doufala, že třeba časem otočí, jo, pár letech. Bohužel se tak nestalo. Takže já jsem z toho hrozně smutná a trápí mě to. Kdykoliv na to navážu téma, tak se jenom pohádáme. Je to takový, je doma rusno kvůli tomu. No, když jsou dva lidé mladí, když jsou opravdu relativně v pohodě a když se začne skloňovat v tom vztahu jeden problém, a to problém navíc je dítě, tak to je... třeba pro mě zrovna úplně nepochopitelná věc, protože je fakt, že jestli něco má stmelit vztah, tak je to miminko. Tak je to miminko. To si prostě myslím, byť zase nemám rád, a to jako řeknu na rovinu, nemám rád náplasti. To znamená, když ten vztah nefunguje, to není dobrý, a lidé se rozhodnou, že si pořídí dítě jenom proto, aby se ten vztah nějakým způsobem spojil, to je nesmysl. Určitě s tím souhlasím, ale my se milujeme, máme jako hezký manželství, všechno nám jakoby vychází a je nám spolu dobře. Takže já si myslela, že ten prcek druhý, který by byl náš společný, že to ještě víc osvěží, jako, že to manželství bude ještě hezčí. No. Jestli se nepletu, tak vlastně s Aničkou, s tou jeho první dcerou, tak vy vlastně se znáte a vycházíte jo, spolu. Jo, tak jako vydáme se samozřejmě, jezdí s náma na výlety a na nějaký wellnessy do ciziny, takže trávíme čas i ve třech. Jo, a úplně v pohodě. Ale jo, tak ona trošičku jako rozmazlená tatínkovo, jo. No jo, trošku ale si jakoby nabízí to, dárečky a tak. Za prvý je to holčička, táta. Za druhý se rozved, táta, opustil maminku. Jeho takže, princezna, jeho tak, princezna, tak, takže tak, se tak, stará, tak. Je dobrý táta. Je jo, dobrý jo. Táta. No a teď se dostaneme k tomu, co je vlastně ta podstata, protože vy spolu máte syna. Máme Ondráška, no. Ten bude mít skoro rok za chvíli. A k tomu už takovej dobrý táta jako k Aničce není, no. A tebe to trápí?
Strašně. Já jsem z toho hrozně smutná a trápí mě to moc. Řeší mi to neustále a Petr úplně ochlad prostě, no. Takže já jsem bohužel udělala špatnou věc. Udělala jsem to za jeho zády prostě špatným způsobem. Počkej, jako teď, abych tomu rozuměl, moment. Jako je to jeho dítě. Je to jeho dítě, jsou to jeho geny. No. Jo, prostě já jsem se říkal, jsem něco za zády. Aby jako... si tomu nerozuměla špatně. Tak. Já jsem se rozhodla, že prostě už nechci čekat, že prostě opravdu chci být máma, chci mít prostě svýho drobečka. A tak jsem se rozhodla, že vysadím prášky, že prostě vysadím antikoncepci, že si prostě poradím jinak jako ženská. Já vím, že se to nedělá, že to je špatný, není to prostě správný. K tomu chlapovi se takhle zachovat, ale říkám, jinak bych to vysněný miminko fakt neměla. Takže... A chtěla si ho s ním. A chtěla se ho. Já prostě miluju ho hrozně moc, ale... No. Takže jsem udělala takovýhle podraz, podvod, prostě nejsem na to pyšná, ale miminko se narodilo, takže já jsem otěhotněla a Petr se úplně změnil. Prostě já jsem doufala, že otočí, že až toho prcka uvidí, že prostě... Bude to táta, že prostě ho vezme do náruče a bude ho mít rád. A je to jako kluk, že budou spolu kopat míčem a prostě bude super táta jako s Aničkou a bude ho všechno učit a prostě až vidí ty malý ručičky a nožičky, že prostě obměkne a budeme rodina ucelená prostě a nestalo se tak, s ničím mi nepomáhá, v těhotenství to bylo úplně strašný, prostě se na mě opět vyprt. Prostě mi nebylo dobře, potřeba jsem někam odvést nebo vůbec se nepostaral a vlastně, když se Ondra narodil, tak ho nepohlídá, prostě nepochová ho, prostě je furt v tahu, prostě je furt pryč, vůbec není doma. Takže se mi spíš jakoby i mstí, že hodně času tráví mimo domov. Je samozřejmě hodně s Aničkou, takže co jsme jezdili na výlety a do wellnessu a do ciziny prostě na dovolený, tak jezdí teď jenom s ní. Takže nás nechává doma, samozřejmě malej ještě jako na nějaký velký cestování, ale prostě se mnou netráví vůbec čas, úplně na mě zavřel dveře a věnuje se Aničce a prostě kupují strašně drahý dárky z našich peněz, takže já na ní teď momentálně hrozně žárlim a je mi to hrozně líto, že prostě vlastně není s náma. Protože já jsem měl teďka jenom takový podnět, jestli právě třeba přes Aničku, protože i ty dospívající nebo dospělí holky vlastně, protože aniž se už je přes 20, tak vlastně inklinují k těm miminkům vlastně. Já jsem taky myslela, že by se třeba starala, tak, že bude ráda za brášku a že prostě budeme prostě čtyři jezdit na výlety, že bude prostě vozit kočárek. A ona otočila stejně jako táta. No prostě vidí, že ona je jeho princezna, jo, že prostě najednou jí ten táta bude ukradený pro někoho jiného, ale já nechci dělat rozdíly, mám ráda i Áňu, ale najednou vidí, že prostě ten táta nebude jenom pro ní a najednou prostě ty drápky jakoby zaťala. A jsem pro ní macecha. Byla jsem jakoby fajn pro ní jakoby kámoška a rozuměli jsme si prostě cokoliv potřebovala, tak přišla i za tátovi zády, hele, já potřebuju jako na ty, jako neměla bys a tohle, že tak jsem kolikrát jako pomohla. Ale teďko s Ondrou se to prostě změnilo, ona prostě na mě úplně změnila názor a bohužel stojí za tátou, že jako taky jako bráchu nechtěla, no. Já to nechápu, když prostě vidíte toho mrňouse, tak každý prostě jako skřehne a ťuťuňuňu prostě do rodiny malej prc. Já chápu i to, jako, že bude brát něco Petr jako podraz, podvod, nebo jak si to nazvala, ale na druhé straně to jde brát jako v nějakou určitou fázi, ale potom stejně se k tomu musíš postavit čelem, protože jako, prostě... Ale jako když je to ženská náplň, jako to, tak. Že prostě kdyby byla aspoň Anička menší, abych se třeba o ní starala, jo, ale tím, že už je to velká, prostě dospělá holka, která už má svůj život, tak já si vlastně to mateřství neužívám, abych byla její náhradní máma, že jo, nebo prostě... Jasně, můžeš být pořád jenom ta kámoška. Ano, to je jako můžeme jít spolu na nákupy a do cukrárny, ale moje dítě to nikdy nebude, že jo. Jasně, a navíc teda, jako když vezmu fyziognomicky, tak spíš můžete být mladší a starší sestra, jako než nějaká macecha, která má vychovávat dítě. Já říkám, rozuměli jsme si, Anička je moc fajn, je to chytrá, je chytrá děvče, ale taky na mě teďka úplně jako, nebavíme se, nezvedá mi telefon a prostě je s tátou a mě úplně odstranili. Máš Ondráška, to je fajn.
No a nechci s ním být sama, jako to prostě doma prostě čekáme na tátu a já doufám, že ho obejme, že půjde k postýlce a zeptá se, co novýho, jestli prostě rostou zoubky a jestli, jaký má pokroky a absolutně ochlad, vůbec nemá zájem. Existuje nějaký řešení, jako protože jsou ještě různě babičky, tchýně, tchánové, jako víš, jako tady ty věci. Ale tak jako... máme jakoby s rodinou dobrý vztahy i z mojí, i z jeho strany, jo. Co jeho bývalá žena Petrova? Ta to asi nějak nevnímá, jako ta má Aničku a prostě nějak se do toho asi jako nemíchá. Jasně, takže to není nic takového. Tam spíš to vnímá Áňa, že samozřejmě ta se vydá s náma, chodí k nám na návštěvu. Jeho bývalá k nám nechodí samozřejmě. Takže spíš Áňa to jakoby vnímá a doma to asi nějakým způsobem ventiluje, no. Ona si prostě na ty si udělala s tátou dítě a já to teďko musím jakoby trpět. Takže to si myslím, že asi doma, takhle asi mluví doma jako no, momentálně. Tak. Já jsem se snažila třeba jeho mamču trošičku taky obmíčit. No právě, jako, protože prostě... ty babičky, to je taková cesta. Se těšej na každý jo, dítě. Jo, ale vždycky, že víš, a ono, já to teďka řeknu naprosto hloupě, ale i když je to dítě cizí, tak vlastně ty paní tak nějak jako vždycky řeknou, a kdybych já měla doma a ten můj třeba si nemá, jo, je to takový... A třeba Petrová maminka tě bere normálně? Jo, jako... máme hezký vztah, super, jo. Ona je fajn. Jasně. Já jsem říkala, mamčo, zkuste s tím Péťou trošičku, teď prostě malej, dokud je malej a co ho užije. Když by se to třeba v něm zlomilo třeba za 2, za 3 roky, už bude pozdě. Protože prostě přijde o spoustu pokroků. No, jo, jasně. Co prostě ten malej jako... A to za chvíli začne chodit no, a všechny takový ty věci. Prostě je zdravý, je krásný, to je to nejdůležitější, prostě spoustu lidí nemůže mít děti. A tady prostě máme miminko, který společně můžeme vychovávat a on se k tomu prostě neumí postavit jako otec, no. Máme smutný. Tady jednu smutnou maminku. Ano, tak. Já vůbec nevím, co s ním mám dělat. No, já se přiznám, já vůbec nevím, co s ním budeme tady dělat. Protože... Jako prosit ho nechci, jako aby byl asi, táta, asi nebo to, aby k němu přilnul, ale furt je to jeho dítě, že? To jako nepřikážeš, to jsou prostě věci, které buď to člověk musí vzít za svý, musí je chtít. Ale jak jsi říkal, je to kluk, tak si prostě říká, tak měl jsem holčičku, teď budu mít kluka, tak prostě ho naučím ty věci, co jsem holku nenaučil. A třeba, promiň ještě, jako, když jste se bavili na začátku, že nechce mít děti, už další. Řekl ti třeba nějaký důvod, jako proč, nebo? Vydělává super peníze, takže opravdu se věnujeme tomu cestování a hodně jsme pryč. Takže bylo omezeno, jako? Jo, že prostě jakoby v 50 nechce sedět doma na zadku prostě s mimčem a začít úplně od znova prostě s Dudanem a s Mlíkem a nespat v noci. Jo, takže už se na to necítila. Já jsem si říkala, že třeba jako... Asi jsem to zkusila, no. Asi to nebylo správný, zkusila jsem to, ale on prostě si furt myslí, že teďko už má mít život pro sebe, cestovat, lítat po světě, že jo, to je ještě krásný věk, já se taky říkám. To je jako kdybych já píchnul vidle teďka no, tam někde a řekla konec. My už nemáme čas, ale vy chlapi můžete být tátové i v 50, 60, když si budete... I v 70. Že jo? Tak, no, ale to já budu raději dědeček. No. A on právě tvrdí, že jakoby nechce být jako takový jako starý táta, jako působit jako děda a chodit na třídní schůzky, no, jako jste dědeček rozhodně. Nebo tatínek. No. Ale ať vypadá dobře, jasně, říkám jako jasně. Peti, to jako je dneska normální, dneska je to celý posunutý. Jako, jo. Je. To si myslím, že ten důvod, to je jenom takový jako zástupný problém. Já si spíš říkám, někdy muži jsou takový a jako prostě o tom přemýšlím, oni jsou sobečtí. A víš co, na druhé straně sice tady říkáme o tom, že máte chlapečka. Třeba Petr tím, že se podruhé oženil, že se do tebe prostě blázněně zamiloval, máte spolu hezký manželství, 6 let je fakt docela dlouhá doba na ty dnešní poměry, jak to funguje. A bylo to takový krásný. Tak, ale třeba, když tě chtěl mít jenom pro sebe a teď třeba, on může žárlit na toho malýho, že vlastně ty se věnuješ víc tomu miminku, jako je to než možný, jemu. Jo, člověk jo, prostě je... ho má furt na prsou a se s ním mazlí to... a nemazlím se s ním, jako myslíš, jo? Že jako by strádá on tak. Jako muž, jako chlap. Jo, nebo... jo. Já si myslím, že tak prostě to majetnictví některých chlapů a já to dedukuju jenom z toho důvodu, říkáš, jako máme se dobře, vydělává dost peněz, rádi jsme cestovali. A teď najednou. Že jsem ho vytrhla z toho jeho jakoby, pohodlí, no. Z ale toho, je to, co si všechno dítě, mohl vlastně ale dítě znamená nepohodlí, to přece to on to tak hrozně. Může vnímat, zní to hrozně, ale prostě... Ale, tak já, když se vcítím do jeho situace, tak on chce teda cestovat, ale se vcítí do mě. Já jsem ženská, každá ženská by měla být máma.
matka, prostě je to, je to. Jenže náš... on je sobec v tuto chvíli, no. Chápeš? Mm. To je to, co chci říct, on myslí vlastně myslí na sebe. Myslí jenom na sebe. On si prostě... To, že se sebere, koupí si letenku, zase tak. Prostě letí pryč. A to teďka nejde. Ale vezme mě sebou, samozřejmě, no. Ale teď mě už samozřejmě nebere, no. Jasně. A nejde to třeba, ono by to šlo samozřejmě, ale je to těžší. S tím miminkem a prostě už to nejsou ty, jakože si tamhle někam zaletíte a jdete si večer to... na večeři a prostě to malý tam je a na hotelu ho nenecháte. A dneska ty možnosti jsou tak jiný, že ho vezmeš úplně všude, už jsou všude koutky a tohle. Ale nebudete Pani... tam samý? Já vím, víš, to ale je, tak... To je ono. Chůvy a tohle všechno prostě už se to dá vymyslet i prostě s tím lítáním a s těma hotelama a není to problém, je to jenom výmluva. Je to fakt jeho pohodlí, jo. A já si myslím, že ho zase tak... věnuju se mu doma, jo, že by jakoby nějak jakoby strádal, že bych se k němu doma nepřivinula a nepovídala si s ním, že bych fakt byla přilepená jenom u toho malýho. Není to tak. Já se opravdu zajímám i o něj, co v práci, co se sportem, kde jasně. Byl, co přátelé. Takže vnímám ho, naslouchám mu. Akorát si ho podvedla. No ne jako fyzicky, no, ale, ne, ale psychicky. Tak, tak. Prostě si udělala za zády rozhodnutí za vás dva. Udělala jsem rozhodnutí za nás, za oba, no. Přátelé, tak dnes vůbec nevím, jak to dopadne, ale to z toho důvodu, že vlastně svým způsobem hostovi, kterého vám na závěr znovu představím, tak tomu vůbec nefandím, protože tam, kde ve vztahu hrají hlavní roli dítě, tak to je prostě věc, která je pro mě strašně důležitá. A já bych si přál, aby to dnes dopadlo dobře, ovšem pro to dítě. Petr je podruhé ženatý s mladou Natálí. Z prvního manželství má dceru Aničku, ale ve druhém manželství už si dítě nepřál. Tak to ale myslíš jenom na sebe, jako. To prostě já vím, že jsi jako nechtěl druhý dítě. Nechtěl jsem, ale já jsem ženská a je jasný, že třeba časem bych to dítě chtěla. Natálie ale udělala podvod. Tajně vysadila antikoncepci, otěhotněla a narodil se syn Ondra. Samozřejmě špatně. Jsem to vymyslela špatně, ano. Petr se ale strašně naštval a mstí se tak, že Natálii s ničím nepomůže a syna si nevšímá. Já to beru jako zradu, jako podraz. Ano. Ten člověk mě podrazil. Je to podraz, je to podraz. Je to... to se přece nedělá. Mohla to být horší varianta, to se přiznejme, kdyby si mu opravdu byla nevěrná, což si nebyla, tam bych ho chápal. Mm. Tady v tomto případě to zatím nechápu. Pojďme si poslechnout Petrův názor, protože my jsme si s ním povídali a alespoň kousíček z toho jsme si vzali. Jasně jsem jí řekl, že to dítě nechci. To, co udělala, je sprostý podvod. To jí nikdy neodpustím. On je prostě furt naštvaný, no. Ale on je hodně naštvaný. On víš, to prostě nedokáže takový... překousnout. Já jsem furt myslela, celý měsíce doufám, snažím se, že se to zlomí, že se to změní. A ono to furt přichází prostě, no. Já jsem mu tím, vlastně... asi hodně ublížila, ale jinak bych to dítě prostě neměla. Co jsem měla dělat, jako? To nevím. Řekni z pohledu jako chlapa. Já vím, že prostě, ale když už ten malej je na světě, tak... se snažíš s tou ženskou to nějakým způsobem vyřešit nebo se o tom promluvit. Já vím, že to je nevratná, je to nevratná věc. To jasně, už nikam ale jakoby... jestli mám toho druhýho rád, tak prostě je to realita. A pokud máme silný vztah a hezký manželství, tak si myslím, že... Říkám, kdyby to bylo na začátku, kdyby to bylo takový, že si ho svazuješ, aby si tě vzal a podobně, to jsou všechno jiné situace. Po 6 letech... na to mám názor prostě jiný. Byť ti neschvaluju to, že to bylo za zády, tak na druhé straně, přiznejme si, mohla by ze zdravotních důvodů vysadit prášky, on by si nemusel dávat pozor, stejně by se to stalo. Nevím, pojďme si ho sem pozvat. Petr přichází. Ahoj, pojď ty. Ahoj. Posaď se u nás. Tak aspoň toto je dobrá verze. Já myslím, že na ní ani nepromluvíš. Ne. Jak může být chlap naštvaný, protože má dítě, prosím tě? Jak může být chlap naštvaný, byť jeho manželka udělá podraz za zády? Právě ten podraz. To my se máme rádi. Já ne, to přestírám, my se máme rádi, ale nedokážu zkousnout ten
ten podraz, který na mě udělala. Žili jsme krásně, žijeme si krásně, rádi se máme. Ale to jsi tak zásadovej tady na ty věci. Ale já jsem nebyla naplněná, chápeš to? Ale moc dobře si věděla, že když jsme se seznámili, že děti žádný nechci. Děti mám. Mám Aničku. Ale myslíš v tuhle chvíli jenom na sebe? Víš co, jako každá ženská chce svoje dítě a bylo by, naše manželství by bylo úplný, jako. Ty nejseš rád, že máš teď kluka, když máš holčičku? Nebo už velkou holku? Já jsem ti ale jasně řekl, že to prostě nechci. A i přesto, co nechci. A na začátku vztahu, už je to 6 let, Peti, tak jsem doufala, že třeba se v tobě něco změnilo a až toho malýho uvidíš. Na ty jsi mě chtěla. Chtěla jsi mě dostat někam, kam jsi mě dostala. I přesto, co jsem já nechtěl. No, prostě to je pořád ta stejná písnička. Já tomu jakože rozumím, Petře, ale my se tady bavíme. Dobře, budu tomu říkat podraz, něco za tvými zády. Na druhé straně stalo se, malej Ondra je na světě. Malej Ondra má maminku, má svýho tátu a ten táta ho vlastně nechce. Táta ho nechce. Co momentálně jako ani táta nechová. Mi, to přece neříkej mi a promiň, vidím tě tady jako normálního chlapa. Viděl jsem tě v zákulisí. To bys musel být taková skála, abys byl bez citu. Teď, pane Bože, teď řeknu úplnou blbost. Na šatně je jeden pes. Ty jsi viděl psa, to bylo ťuťuňuťuťu, jako prostě to je... Umí být něžnej, milé, úplně má jasně, to v sobě. Víš, jako... Člověk bez citu, prostě to je, mě v tom něco jako... Já ho taky najednou nepoznávám, on strašně ochlad. Umíš být něžnej, milej, všechno. Ale to je jako nechci další dítě. No, nechci, prostě nechci. Já už jsem, naučil jsem se, žijeme spolu 6 let. No. Krásně cestujeme. Užíváme si života. Peněz, já nechtěl jsem na tom nic měnit. Jaký je rozdíl, když jezdíte na výlety, ty, Anička, předtím, než se narodil Ondra, Natálka, a kdyby tam najednou byl ještě prostě malý chlapeček, malý mimino? Já nevím, víš, to je... Když to přijde jako zátěž, když jsme najednou ve čtyřech? To se těžko popisuje. Já jsem prostě takovej morous. Jako, já jsem to nechtěl. Věděla moc dobře, že jsem to nechtěl. Když něco nechci, tak to přece nebudu dělat někomu na schvál. A přece ty peníze nevezmeš do hrobu, tak je budeš spát do dětí, jako. Anička, odroste, máš jenom jednu. Tak, ten život může být pestřejší. Ale Aničku jsem chtěl. No a tak to ale myslíš jenom na sebe, jako. To prostě já vím, že jsi jako nechtěl druhý dítě. Nechtěl jsem, ale já jsem ženská a je jasný, že třeba časem bych to dítě chtěla. Tak to prostě přišlo, samozřejmě špatně. Jsem to vymyslela špatně, ano. Nejsem na to pyšná, ale... Ale mohli jsme se dávno domluvit. Říkaj mi, že ho nemáš rád, že ho vidíš doma. Natálko, mohli jsme se domluvit. Už na začátku jsem ti říkal, jestli teda děťátko chceš, v pořádku, jsi mladá. Ale já se s tebou nebudu rozvádět kvůli tomu. Pořiď si nebo ho. Prostě od tebe odcházet, protože mi nedáš dítě, tak půjdu dál. Já přece jsem nechtěla ten vztah opouštět, jako. Tak proč ho zničila? Tak ty jsi ho vlastně de facto si zničila. Já jsem myslela, že ho rozvinu. A ty jsi ho zabila. Zabila. Já vůbec nevím, jestli se mi to chce poslouchat. To se teda pojmenovala jako super. Věci. Vidíš to, jak je úplně chladnej, úplně chladnej. Já to slyším hlavně. Zdraví, Petře, já jsem naštvaný hlavně. Ale já to vím, s tím si sem i šel. Zase na druhé straně je hrozně fajn, že si sem přišel, protože prostě je fajn mít podporu, říct si to asi ještě jednou, protože ta naděje tady vždycky nějaká je. Já pořád se snažím jako ale přijít na jednu jedinou věc a to je ten důvod. Já rozumím tomu, co říkáš, už jsem nechtěl druhý dítě, a musí být důvod. Nějaký důvod, jako proč to je. Je to proto, že teda jsem sobec a chci si užívat pohodlí a už nechci slyšet prostě pláč dítěte, nechci kupovat prostě plínky nebo něco, chci mít manželku jen pro sebe, nechci, aby prostě, nevím, kojila. Co bys udělal, kdyby tě člověk zradil? Já to je jako zrada a zrada. Já jako to beru jako zradu, jako podraz.
Ano. Ten člověk mě podrazil. Je to podraz, je to podraz. Je to... to se přece nedělá, jsme dospělí. Nedělá se to, ale Petře, jsou si... jiný zrady v životě, které jsou tisíckrát horší. Já si myslím, že naše manželství je tak silný, že když si o tom promluvíme a budeme to řešit, tak to prostě zvládneme, budeš super táta. Neříkej mi, že jsi už v 50 tak pohodlnej, že už nevydržíš ten dětský pláč a to stávání, jako tohle ti vadí. Asi pohodlnej trošku malinko jsem, ale... Kdy ty děti prostě, se jednou o nás budou prostě starat, nedokážu to zkousnout. Prostě je to blok. Prostě to se prostě zarazilo. A teď i naši, mamka se tak těšila, jako, teď s tebou mluvila, to je jako... Ty nechceš dopřát další vnouče? To bych zas až tak dalece nerozbíral, protože vaše dobře, je to maminka, tvoje první vnouče, dobře, jasně, to chápu, tak se na něj těší. Já to vnímám úplně jinak. Já to beru z tvý strany jako neskutečný podraz, no. Ublížila si mi tím, protože si udělala něco za mýma zádama. A to nedokážu zkousnout. Tak, no, dobře, opustíme ten podraz, opustíme malýho Ondru, ale je tady Natálie. To je pořád ta stejná žena, to je ta, kterou jsi si vzal, to je ta, se kterou jsi šťastný. Najednou prostě odsoudíš dva lidi a oni jeden bez druhého prostě už nikdy fungovat nebudou. Oni jsou součást. Součást jsou, ale já jsem prostě zabejčený, no. Já jsem teda jako nikdo nehne. A to je třeba jako, a promiň, já teďka se budu ptát možná ošklivě a... Není to tak, že prostě i třeba tvoje dcerka si zvykla na určitý standard, tak. Na určitý pohodlí, ví, že tatínek má docela slušný majetek a byť si teda vzal druhou paní, takže prostě jsou některé věci, které ty děti budou mít jednou jenom pro sebe a najednou je tady bráška, který prostě chtíc nechtíc tady přišel. Prostě tady je. Jasně, a bude se dělit, ano. Anička, není to trošku taky to, že má na tebe vliv třeba ona, já se ptám teďka, nebo tvoje bývalá žena třeba, která tě tlačí k tomu, že jste měli spolu jedno dítě a že jste se na něčem dohodli, víš, já furt hledám nitky. My s Aničkou máme krásný vztah, no. Ale Natálie s ní taky měla dobrý vztah. S Natálkou, my se máme rádi. Nemůžu říct, že se nemáme rádi. A jestli tě taky nezvykala Áňa něco... prostě, jo, že tati, já to taky nechci, malýho, neměj ho rád. Jako nenavočkovala tě nějak? To bych neřekl, ne. Ty taky se vždycky se ke mně chovala hezky dřív a teďko je prostě jak ty, jo. No tak ona je tátová krev trošku, no, jako, tak, že jo, takže... A nemá ho teďko tatínka, nemá teďko pro sebe a kope kolem sebe, no. No. Jsi si moc rozmazlil těma dárečkama. Tak rozmazlená, dobře. Tak rozmazlená třeba je trochu. To... Ale už je to velká holka, může se o sebe postarat, jako nemusíš všechno kupovat. Jako určitě už má kluka, dobře. Ne přece, jako. Ale tak no, tak jistě má. Ale tatínek to furt dotuje. Jo, aha. No. Ale tak... Docela slušně. Je nám spolu i fajn, no. Ale dobře, to nikdo nepopírá. Pořád jenom říkám, proč ten malej človíček, pane bože, teď nemá ani rok, ještě nechodí, tak jako, proč je takovou překážkou? No, to mi řekl. Proč? Naboural mi v podstatě to mý zaběhlý. Ego. Ten můj život, ne, takový ten klidný, pohodlný režim, ale přeci nemůžeš říct, že dítě je nepohodlný, že se nehodí do ale života. Tak krásně nám spolu bylo, my jsme cestovali, my jsme si užívali života. Ale neříkám, úplně že to super. Je nudný, že to je prostě jako, jo, výletě, je to krásný. Otáčet, ale pořád jako, se musíme otáčet, že tam nějaký dítě. Ale spoustu lidí že... nemá peníze na to mít druhý dítě, nebo nejsou na tom zdravotně dobře, nebo nemůžou mít vůbec děti. A my můžeme, máme finance, jsme zajištění, jsme zdraví. A proč mít, jako nemít vlastní dítě? Stále sledujeme příběh Petra, sledujeme příběh jeho ženy, která svým způsobem porušila dohodu. Jak to celé dopadlo, se dozvíte v závěru pořadu, ale samozřejmě znovu připomínám, že mě osobně, nevím, jak vám jde o dítě. Petr je podruhé ženatý s mladou Natálií.
Z prvního manželství má dceru Aničku, ale ve druhém manželství už si dítě nepřál. Tak ty ale myslíš jenom na sebe, jako. To prostě já vím, že jsi jako nechtěl druhý dítě. Nechtěl jsem, ale já jsem ženská a je jasný, že třeba časem bych to dítě chtěla. Natálie ale udělala podvod. Tajně vysadila antikoncepci, otěhotněla a narodil se syn Ondra. Samozřejmě špatně, jsem to vymyslela špatně, ano. Petr se ale strašně naštval a mstí se tak, že Natálii s ničím nepomůže a syna si nevšímá. Já to beru jako zradu, jako podraz. Ano. Ten člověk mě podrazil. Je to podraz, je to podraz. Je to se přece nedělá. Ty nechceš ale prostě mít se mnou svoje geny? Já jsem nechtěl. Ale ty to vidíš, moc dobře svýho, to věděla. Ty to vidíš ze svého pohledu, ty už dítě máš, ale mě ho nedopřeješ. Ale Natálko, moc dobře to věděla. Ne, moc dobře to věděla, tak nevím, co tady teďko děláš jako za divadlo. No nic. Já nic, jsem to nechtěl. Nic, a ty nic. Jsi mě prostě dobře, to už jsme si vysvětlili, to už je opravdu no, pořád prostě dokola. Pojďme si poslechnout Aničku. Jsem ráda, že máme s tátou tak super vztah. Hodně si teď užíváme jeden druhého, když spolu tolik cestujeme. A jeho manželka, to je pro mě nána pitomá. To by třeba dřív neřekla, ale víš. Nána pitomá, tak no. Takhle o mě takhle mluví a chodila za mnou za tvými zády pro peníze, nebo že potřebuje s něčím pomoct, nebo že udělá nějaký průšvih. Jo, a teď o mě bude mluvit takhle, jo. A či to byla chyba? No ale je to od té doby, co prostě Ondrášek na světě. Ale tak jste se navzájem prostě na mě spolučili, nebo já to nechápu. Věděla tak i ke mně se chovala hezky, ne. Ty se ke mně chovala hezky. A já nechápu, že ten malej to takhle strašně naboural, jako jo. Petře, víš, jak to na mě působí? Já jsem sobec. No. To je jedna věc, ale upřímně. Měla o mě zájem jedna mladá hezká holka. Proč? Ale ne proč. Vy jste se do sebe zamilovali. Blázni. Vy jste se vzali a teď je to tak, já mám prachy a budu ti diktovat tvůj život. Tak. Takhle to na mě působí. Bude to po mém a ne po našem. Já budu žít. Ty budeš žít můj život a ne náš společný. Jsi koupil věc, prostě. Ano. A ne člověka. A já bych neřekl, že jsem si ji koupil. Ale na mě to ty to bereš jako, že jsem se tě koupil? Ale já to neříkám tak, že jako že jsem si tě brala pro peníze, nebo že jsi mě takhle udolal na dárky. To ne, já jsem tě prostě milovala, naše setkání bylo krásné, bylo to takový úplně pohádkový. Ale teďko momentálně, když máš finance, tak si žiješ prostě na vysoký noze a hodně v tom manželství věci diktuješ. Neříkej, že ne, je to po tvým, je to po tvým. A já nemůžu říct doma nic, co by mělo váhu, nebo co by bylo po mým. Já chci, abys ty byl autorita, určitě, jo, má to být chlap, ale aby občas moje slovo něco znamenalo, abys mi naslouchal, aby taky se mohla říct něco, nějaký kompromis. Takže ty jsi autorita a uděláš podraz. Já to pořád beru ale jako musíš podraz. Mě vnímat jako ženskou. Ne, jsi mě prostě každá podrazila. Dost, Anička přichází. Aničko, zdravím. Když ani mě nepozdraví, jako. No. Jsi dospělá, to je pravda. Zase na druhé straně, ať je to jakkoliv. Moc se mi nelíbilo to, co jsem slyšel, nána pitomá. Proč je nána pitomá ta, která ti pomáhá, která ti dává peníze, když je potřebuješ? Proč je to ta, která se za tebe přimlouvá, když potřebuješ vyžehlit nějakou lumpárnu, kterou si dělala dřív, když ti ještě nebylo třeba 18? Protože to, co udělala tátovi, je prostě nefér. Já jsem to nepochopila, v životě bych to chlapovi neudělala. Táta je fajn chlap. Nikdy neříkej nikdy, že bys něco neudělala, kdybys nebyla ve stejné situaci. Ale ve stejné situaci mohla si najít kohokoliv jinýho, mohla prostě... Jak jinýho? Ale já přece nechci tvýho tátu opouštět. Mohla si s tátou domluvit, mohla si najít někoho prostě, s kým by... Kdo by chtěl to dítě s ním mít prostě. Takže vy dva o tom mluvíte. Táta... My dva o tom hodně mluvíme. No. Táta jí to hlavně několikrát řekl přede mnou, že prostě nechce další dítě. Dokážeš si představit ve svém věku, protože už je dospělá, když je člověku přes 20, to bude tuším 23, tak nějak 22, že by ti tvůj partner, kterýho by si našla, řekl, že nikdy nebudeš mít dítě?
s ním? S ním přeci nebyla. On to řekl táta, když spolu začínali. Ona tak s tím vidíš, do toho jak šla, je to pro každou ženskou těžký, když ti chlap dá takovýhle ultimátum. Buď se mnou budeš, a nebudeme mít společné dítě, anebo běž dál. Taky bys to nezvládla jako ženská. Jasně, ale on, a teď ti, to mluvíš prostě, takhle on jako... ti to řekl ještě než cokoliv prostě začalo, ještě než to se a vzali. Tak jako každá ženská doufáš, že se to léty změní. Jasně. A ale toho znáš tátu. Táta je zásadový, táta, když něco řekne, tak to tak je. No, to je pravda, no. Jasně, no. Jsi věděla od samého začátku, jak to je. Ale mrzí mě, co jsi řekla, jako to jsem se nezasloužila, ale Aničko. Dobře, ale táta si taky nezasloužil to, co jsi udělala ty. A víš, že ho to naštvalo prostě, když ti to říkal, tolikrát jste se o tom bavili, když prostě jsi s ním bavila, že chceš dítě. A doufala Aničko, jsem, že až malýho uvidí. Aničko. Tak... Přemýšlela jsi někdy o tom, že když je tatínek tak zásadovej, proč byl nevěrný tvý mamince? Tak protože, nevím, asi už to jako neklapalo, nebo já nevím, ale... Proč když je tak zásadovej, proč nedodržel ten slib, který jí dal? Já nevím. Že s ní bude na pořád. My jsme si přestali rozumět, šli jsme si každý svojí cestou. Mm-hmm. Tam nebylo o nevěře sebe menší. Tam to manželství se rozpadlo jakoby jinak. Tam se to prostě rozpadlo, tam to vychladlo na obou stranách. Já nemůžu říct, že bych nějakou manželství jako zničila nebo jako narušila nějak jako úplně. Ale mluvím o té zásadovosti, víš? Ano. Jednou si jsem slíbil. Jsem prostě takovej, jsem prostě zásadovej. Jenom na to, co ti vyhovuje? Jenom... Co ti dělá život pohodlný? Tenkrát co mi dělá u oltáře taky řekla vždy. Podpořila já tenkrát, když jsme s tátou byli na letišti, tak mně se Natálie líbila, byla mi prostě sympatická a tak nějak díky mně se začaly kamarádit, jenomže kdybych věděla, co potom prostě provede, tak bych to v životě... A tak ty se nemusíš nic vyčít. Ale potom, když se vaši rozvedli, nebo jako s tvojí mamčou, tak prostě jsme měli hezký vztah a bylo to fajn, jako jsi se s ním smířila. Já jsem ti ho nebrala, trávila si čas s náma společně. Tak... My jsme si hezky žili, my jsme si užívali života. Úplně v pohodě, no. A co je pod slovem užívání? Jenom cestování, jako já chci mít náplň života jako matka, jako máma a mít svoje vlastní dítě a s tebou. To jsi mohla ale řešit už dávno, že? Já tomu tak jsi mohla ale najít oba někoho... dva tvrdíte to, že jsem si měla najít někoho jiného. Já tě přece nebudu opouštět třeba po 3 letech manželství, protože teda jsem tě nezlomila, s tebou dítě mít nebudu, tak půjdu dál. Ale proč nechci. Měla, ty ti to řek prostě. Ale tam nebylo jak... V tu chvíli jsme spolu začali, tak jsem necítila, říkám, tak to třeba vydržím, nebo třeba nebudu chtít dítě. Ale prostě se to změnilo. Změnilo se to, po těch 6 letech se to změnilo. A já jsem chtěla se o tom bavíme tady, proč jste si to neříkali takhle jako doma v obýváku? Jako ale o tom mluvíme, Martin on vždycky vyboukne. Teď my se tak pohádáme, ale, že jasný. On je tak rozčílený, že se bojím normálně, že mi snad uhodí, jak hrozně je vynervovaná ty, z toho. Ty, když jsi tak zásadovej, ty dokážeš věci říkat na rovinu. Já bych ji nikdy neurazil. Ale tak rozčílený, že prostě všechny tím ubližuješ, kolik nocí jsem probrečela. Jak by mě to strašně líto. A víš, jak mě to trápilo? Víš, jak mě trápilo to, že jsi si mě podrazila? Já to totiž beru jako neskutečný podvod. Věděla jsi od samého začátku, že dítě žádný nechci. Že jedno mám a že už druhý nechci. Hmm. Že chci žít. Ale s něčím mohla jsi si najít někoho mladšího. Já jsem probrečela takových večerů, ať jsem potom se já myslím, že vztah není z toho byla o věku. Vy jste se rozhodli, že se prostě vezmete. Tenkrát jste věděli, kolik vám je. Petře, já to vezmu úplně za jiný konec, prosím tě. Ty tady říkáš vlastně, že jsi strašně zásadovej a že prostě některé věci nechceš a že si na nich trváš a tak. Jsi taky upřímnej? Myslíš si to, že jsi upřímnej? Já si myslím, že jsem upřímnej. Jo, určitě. Tato ty věci vždycky říká na rovinu. Vždycky je říká na rovinu a neschovává si je a vždycky dokáže přijít s pocitem. Kdyby se ti prostě na Naty něco nelíbilo, tak by si jo, to řekl. Taky to řekneš z očí do očí, jasně. Jo, tohle máme docela otevřený, že když nám prostě něco vadí, nevadí, že o tom jako mluvíme. Myslíš si to? No, snažíme se o to, no, ale bohužel s Ondrou je to teďko takový jiný, no, že si myslím, že o tom mluvíme málo, co by jsme mohli změnit, co by jsme mohli zlepšit, jestli by... Já to teďka říkám úplně z jednoho prostého důvodu, protože vždycky jsou věci, které se tady snažíme nějakým způsobem rozmotat a... Já teďka nerozumím pořádně tomu, co mi říkají kolegové, ale vidím, že máme v ruce obálku a vím, že tady měl být ještě jeden host. A to je tvůj kamarád Přemek? To je můj kamarád Přemek.
Tak, ty o tom víš, že já jsem... Já o tom vím. Jasně. Tak a já mám teďka pocit, že tu není, že ne? Přemek tu není. Tak to by mě zajímalo, co se děje, takže já si vezmu tu obálku. Kubo. To je zajímavé, že to řešíš s kamarádama, řešíš děkuju. To s dcerou. Jsi to přesto věděla. Ty tu táhneš ještě do televize? Chceš být jako... Já si myslím, že už jste si to řekli tolikrát, to, co si říkáte. Tady jsou dokonce dva nějaký papíry. Tři papíry. Ježiš, tady je papír, tady je dokladu. Jo, ne, to máme, už se dívám, to je i rodný list. A... Tak. Takže když se tím prohrabu. Tak rodný list tady máme. To jsou výsledky, dobře. Já se v tom jenom malinko musím zorientovat. Tak, jednak tady mám napsaný, že tu obálku potom mám dát, Natálko, tobě. Tak. Přemek je tvůj dobrý kamarád, že jo? Ano. A ty seš upřímnej a férovej chlap, zásadovej. Snažím se. Můžeš mi říct, proč jsi za zády tvé ženy podal žádost o rozvod? Cože? Proč to nemyslíš vážně? To myslím smrtelně vážně. To necháš dojít tak daleko? Nech. Ne, to není možný. Já tomu nevěřím. Totano. To řešíš se svým kamarádem, jo? Řešil jsem to se svým nejlepším kamarádem. Právníkem. A neřešíš to se mnou doma? Přemek je můj dobrý kamarád, je to právník, řešili jsme to. A mě to necháš se rozvědět tady? Že mi to neřekneš doma? Ty jsi doma? Chtěla do televize. Ne, já tě nepustím. Ty jsi to chtěla... Já tě nepustím. Zlato, to... máme doma miminko, to... chápeš to? Tvoje miminko, ty jsi to chtěla. A je zbytečný, aby si dělala tady takovýhle scény. Moc dobře jsi to věděla. Nemůže být možný, že jsi takovejhle sobec, že prostě mě ještě opustíš a budu sama s dítětem, jo? To seš teda chlap. Jako, co ti na to mám říct? Ty jsi chtěla, ty jsi to všecko takhle naplánovala. Ale že takhle ty jako jsi dojdeš, to všecko takhle. To není možný, jako... No samozřejmě. Péťo. To není možný. Takže ty se se mnou ještě rozvedeš, jo? Jistě. Tak to je bez a to je tvoje vina. Ty jsi to takhle chtěla. Ty chceš mít jenom pohodlný život, ty prostě chceš být bez nás. Jako. Ale ty jsi to vybrala sama, chápeš to? To, co jsi prostě udělala, táta ti to řekl jasně. Ale já ty jsi prostě udělala rozhodnutí za vás, za oba, chápeš to? Za vás, za oba si rozhodla to, že ale ty chceš myšlet, že když máš sen a chceš miminko, být tak máma. Ty tak jsi prostě chtěla, uděláš ale... cokoliv i hloupost. To bylo tvoje rozhodnutí. Ano, byl to špatný krok. Dobře, to bylo hodně já špatný nejsem krok. Pyšná. Ano, vůbec. Udělala jsem to špatně za tvými zády. Ale ten prcek už tady je mezi náma. Je to tvoje dítě, je to tvoje krev. Já jsem tvoje žena. To seš. Teď už. Pořád jsem, Zlato, pořád jsem. Než nás rozvedu. Ne, já tomu nevěřím, Zlato. Vem to zpátky, prosím. Přesto vlak nejede. Já jsem podal žádost o rozvod. Ty zahodíš rozvedem naše se. Šestiletý manželství. Zahodím. Protože ty jsi ho zničila. Já ti nepoznám. Ty jsi mi to manželství zničila. Já jsem to způsobila ty, prostě chápeš to? Mohlo to být všechno úplně v pohodě. Ani tomu nemůžeš rozumět, je mezi dospělejma, prostě. To je mezi dospělejma. Není dospělá, dítě jí 23 let. Tohle to by v životě neudělala. Ale nežije s náma doma, to je... Je jedno, že s náma nežiju doma, ale prostě udělala si blbost. Ty jednou nebudeš štít děti? Budu, ale s někým nebudeš štít se mnou. Dokážeš se ale ne za takovou cenu? Dokážeš se vštítit do mě jako do ženský, ne jako teď, že jsi jeho dcera. Táta, ale že stojíš za ním. Já to chtít s někým, kdo je prštít se mnou, kdo to dítě bude stát. Ale já tvýho tátu miluju, chápeš to? Já tvýho tátu miluju, ale... Ty mě miluješ a takhle mě zradíš? Já takhle to... si uděláš sama to, co potřebuješ? To bereš jako lásku? Já si udělám to, co chci? Bez ohledu na druhýho? Ano, měla jsem to s tebou víc řešit, měla jsem se tě zeptat, měla jsem prosit tam nebylo na kolonou, že jsi miminko. Prosím, Natálko, tam nebylo co řešit. Ty jsi jasně jsme věděli, když jsme do toho vztahu šli, že to dítě nechci žádný.
že jedno mám a to mi stačí. Ty jsi to moc dobře věděla a jedeš si podle svýho. Zlato, ale rozvod. Ano, rozvod. Ty se s ním nenaučíš jako žít? Ne. To je prostě, je to tvůj syn. Já se má naučit žít s dítětem, který nechtěl. Ani já jsem nechtěla zvlášť. Ale to není nějaký cizí miminko, to je naše. Ježišmarja, to tvoje a moje geny. Ty jsi chtěla miminko, ne já. V nebezpečných vztazích jsme prožívali příběh Petra. My jsme se vrátili do pořadu, jak to dopadlo, protože jsem hrozně zvědavý, jestli změnil názor a jestli vzal svoji ženu na milost, jestli se stará o jejich společné dítě, anebo jestli to dopadlo úplně jinak. Zůstaňte s námi. Petře, já se přiznám, že v pořadu, jak to dopadlo, tak vždycky se zvu ty, kteří si myslím, že v tom mají nějaký zvrat, že se něco změnilo, že to zkrátka dopadlo jinak, než jsem si já myslel, než si mysleli diváci. Kupodivu je zajímavý, že diváci si přáli, aby se dozvěděli, jestli jste se rozhodl tak, jak jsi říkal ve studiu celou dobu, nebo jestli se v tobě prostě něco změnilo. A teď se tedy ptám, už úplně na rovinu, jak to dopadlo? Dopadlo to v podstatě tak, jak to mělo dopadnout. Jako jsme od sebe, to se nebudeme přestírat. Já jsem to totiž bral jako neskutečný podvod. Ten člověk mě prostě podved. A být s někým, kdo mě podvádí, nebo kdo mě podvede na něčem, na čem jsme se dohodli, tak já to prostě nedokážu zkousnout. Tak jsme samozřejmě od sebe. Podal jsem žádost o rozvod, rozvedli jsme se. To šlo rychle. Ale dítě. Chtěla. Dnes už ex-manželka má ho. Toť. Já jsem zabezpečil, jsem je koupil svým byt, dobře, jsou jako, dá se říct, v pohodě, byť bez tatínka, ale jsou jakoby zajištěný, jako nic jim nechybí. Chybí jim asi pravděpodobně táta, dobře, ale to je tak jako z mý strany asi všechno. Jako, já jsem, tam opravdu nebylo nic jiného. Já to beru jako podvod. Ten člověk mě neskutečně podrazil. A to jako promiň, to asi... Víš co, ale já zase jako... A promiňte mě, ale ono ve vztahu dvou lidí je to vždycky tak, že samozřejmě nemůžeš předem určit, kam se bude ten život ubírat, jestli biologické hodiny začnou nějakým způsobem tikat a prostě ta touha po dítěti zesílí, byť na začátku je nějaký slib. Je to o nějaké komunikaci. Víš, to je pro mě hrozně zvláštní, že tě neobměkčilo ani to dítě, jako jo, že tě to prostě nezvyklalo. To je... Já jsem řekl, že je mi 50 a že dítě nechci. Já, relativně člověk je mladý, jako jo, já chci žít, ale do ne, toho... Ne, chceš užívat si, je to já tak? Chci žít a užívat si, samozřejmě, ale na tom jsme se dohodli, že jo? Na tom jsme se dohodli já vím. Na samém začátku. Nejdřív to byly takový, jako, že fakt, jako, jo, dobrý, budeme spolu, budeme jako cestovat, budeme si užívat, budeme žít život plnýma ročkama. Ale potom se to změnilo. No jo, ale jako chápej jako, to druhého člověka. Já to sice chápu, ale tak když se na něčem dohodnu a pak si udělám to, co chci já, no tak to mi přišlo tady jako... A řekni jako mi jinak, prostý, jako kdyby za tebou tvoje tenkrát žena přišla a řekla, chci s tebou mít prostě dítě, neudělala žádný podvod a ty si jí řekl, že ne, ona ti řekla, ale v tom případě se musíme rozejít, rozvíst, protože prostě já to dítě chci, nebylo by ti to líto toho vztahu? Já nevím, to je těžký na to odpověd. Líto by mi to možná bylo, ale... Asi potom, když o tom takhle jako přemýšlíš, asi ne. Tak ne. Jako měl jsem jí rád, neříkám, že ne. Jako byl to super člověk, jako fakt jako dobrý. Dokáže ale člověk takhle odstřihnout člověka jenom skrz to, že mu porodí dítě. Asi mě život naučil, že teda jako... Jako zrada a podvody se neodpouštějí. Já tě nemůžu a nechci ani posouvat nějaké věci. Jasně, to jenom beru z toho lidského hlediska, že, jasně. Že prostě se snažím pochopit jak jednu, tak druhou stranu. Mm-hmm. Přiznám se, tvojí bývalou ženu chápu trošku víc, ale to je asi zase můj problém, protože prostě mám rád děti a ty vztahy prostě přes děti řeším trošku jinak než ty. Ne takhle kategoricky, ale respektuju to. Je to tvoje rozhodnutí. No dobře, tak já neříkám, že nemám rád děti, jako jo, počkej, jako to, ano,
děti rád mám. A teď to vypadá ale... tak, že nemáš? Vylezlo to z toho, jako, že nemám. Mám, ale na, musíme si jako naplánovat, že jo? Musíme se na nich společně dohodnout. Pak chápu. Ano, pak není vůbec žádný problém, chápu, že jo? A rozumím. Ale když jako si udělám něco, co druhý mu se evidentně nelíbí a co druhý evidentně nechce. Ona si jenom prostě myslela, a tím bych to zakončil, to... že prostě ano. tě obměkčí a že to bude všechno v pohodě. Ne. Nestalo se to. Nestalo přesto se všechno tak. Já ti popřeju hodně štěstí a přál bych ti, aby dítě, které teď sice nevychováváš, ale aby se k němu jednou získal nějaký vztah opravdu otcovský, protože by to bylo pro to dítě hrozně fajn. Tak ti děkuju. Na to nemám už jako, co bych ti na to odpověděl. Jo, na to ani není co říct. Na to není co říct, ale děkuju. Taky.